Nafoď tu lajnu. Počkej, nemusím tady vytrvalo se nahrát. Lajnu. Jedu. Takže můžeš to? To prostě. To moc to? Počkej. Aby věděli, co to bylo předtím, jo. Čerství. No, vedle, jsme testu. To se tak jako dělá, jo. Všechno. On tam je tak strnul dolů, ukaž tu. Není, Ty vole, no spát.